Dobrý den, vážení spoluobčané. Jmenuji se Miroslav Sanitrák a kandiduji letos do komunálních voleb za sdružení nezávislých kandidátů. Je třeba, prosím pěkně, zastupitelstvu a radním za všechno poděkovat. Mnohé se udělalo a mnohé je třeba udělat. Opozice má v popisu práce oponovat, ale nelíbí se mi, že i s něčím dobrým nesouhlasí, protože může nesouhlasit. To je špatně. Vytrácí se zdravý selský rozum, který se vytrácí celkově i v celé České republice. Kritika. Klidně ano. Ale když se něco kritizuje, je třeba říci krok B, tedy jak to cokoliv udělat jinak a lépe a zrealizovat. Město Unhošť by mělo být bránou křivokládských lesů. Tato věta dříve mnohé znamenala a rád bych, aby znamenala i teď. Město Unhošť potřebuje léčit v širokém rozsahu a hloubce. Každý cíl, každý úkol by měl mít odpovědnost osoby v čase. A když nebude splnit, je třeba vyvozovat důsledky. Co to znamená? Ten, který člověk odpovídá za ten, který úkol v určité době a ta musí být splněna. Je třeba změnit myšlení lidí a systematičnost práce, což je složité, ale ne nemožné. Prosím pěkně přijďte k volbám a rozhodněte se správně. Děkuji vám.